nám kluci opět nic moc nenapsali, akorát, že na 3 Bčka mají 18 a 19 nejlepší čas. Tak to byste mohli vylepšit, ne, kluci, dneska? Co myslíte? No jak, co, no? Jak si jdete štamprny a naposledně, no, a hláte to. Hezký výsledky. A ať vám to pěkně stříká, chlapci. Profesorní hasič Vojtěch Vítů, tak tento. Tak tento jakoby. Stáhni to prosím mě to cečko, ať to tam neleje na tu tráť. Díky. A tak škoda, mějte tak krásně rozběhnutý, kluci. Bohužel.